Dámy a pánové, k naší velké radosti, naším prvním hostem je držitel amerického filmového Oscara, ale taky francouzského Césara, taky českého Lva, výtvarník, kostýmní návrhář a také automobilový závodník Teodor Pištěk! Teodor Pištěk je často běžně oslovovaný Dodo v takovém užším kruhu, i v pracovním okruhu se to tak kdysi užívalo na Barrandově. Já jsem dokonce dlouho nevěděl, jaký je přesný jméno, ale věděl jsem Dodo. Nevěděl jsem, že původní jméno je Teodor. Ne, prosím, musím se ohradit, je to Doda. Doda, a to je Dodo, je blboun obecný. Aha, ale Dodo se volalo a Doda je to oslovení. Ano, ano. Doda ano. Je to oslovení. Teď má Doda výstavu. Ano. V galerii Sklenář, jo. A co to je za výstavu? To jsou obrazy, nebo je to obrazy i kostýmy? Prosím vás, nejdřív bych se chtěl přesvědčit, jestli to je skutečně pan Vodvárka. Pan Vodvárka už tady je. Tak můžeme začít. Můžeme, už jsme to ověřovali. To se musí ověřit. To je něco jako notář pořadu. Je tady. Ne, ale to jsou jenom obrazy. Jasně, já jsem nikdy nemíchal dohromady volné umění a návrhy kostýmů. Každý má svůj život a nemá se to míchat dohromady. O čem se ale málo mluví, si myslím, jsou návrhy kostýmů, i když to nejsou kostýmy, ale jsou to uniformy hradní stráže, že jo? No, jako myslím, mám před sebou vámi, právě slavnostní výročí, 99. výročí hradní stráže, no. Kde budem být hlavním hostem, protože to byste nevěřil, já jsem miláček hradní stráže. Fakt? Jo, jo. Jako za ty uniformy? Za ty uniformy a jak se o to za ty léta pořád starám. Jo, no to jsem se chtěl zeptat, ono to vyžaduje asi pečeť, ono je to docela zdobný, má to ty šňůrky, že jo? No jasně, no a tam, já musím, když potřebuje přišít někdo knoflík, no. Tak to musím odsouhlasit, víte? Jo. No a když se mění šéf hradní stráže, tak mě se mi přijde pozdravit, přijede a prosím vás, měl jsem teďka křest knihy. No. V galerii Koudl a mezi hosty samo sebou byl plukovník hradní stráže. Dobře, ale když se musí přešít knoflík, tak musíte souhlasit vy, protože máte autorský práva na ty uniformy. Samozřejmě. Chudáci vojáci. No, jsou chudáci, protože já je hrozně sekíruju, víte. Jo, no ale ono se to opotřebovává, ne? Jako no, ty ozdoby. No, to se všechno v rytmu mění, jako omluvuje. No, ale to se navrhovalo za prezidenta Havla, že jo? Jasně. Měl k tomu nějaký on tenkrát poznámky? Poznámky neměl. Nebo požadavky? On měl jenom, to bylo tak, kdy si vás to baví. My vždycky... Hele, to poznáme tak, že když tak začnou abych odcházet. Abych vás nenudil, jo, ale... Když tak začnou odcházet. Ale prostě byl jsem ráno ještě v posteli a zvonil telefon. To víte, v té době to nebylo jen tak. Tady volá vás prezident. Ano. Tak prosím tě, něco o tebe potřebuju a přijeď k náhrad. A měl tři podmínky. Musí to vypadat jako trikolora, že musí být modrý, červený a bílý. Ale hlavně mě klad na srdce. Ale nemám na to. Říkal už tenkrát? Tenkrát řekl, nemám Ježiš, na to. Maria. Takže já jsem si dokonce schánil, jsem tam i peníze. Na ty uniformy? Už tehdy na to nebylo? No já nevím, jestli na to je dneska, ale tenkrát na začátku... No dneska na to není tuto je už. Ne, ze začátku nebylo na nic, jak na známo. Nic. Aha, takže on měl jenom tenhle požadavek, no a tak tam to jste si navrch připomínkoval to někdo vojáci třeba? Ježiš, tak já jsem nevěděl, že o tomhle bude řeč, ale když tak to vám... To dokonce to je zajímavý. Já jsem udělal asi 20 různých návrhů na ty uniformy a přijel jsem na hrad a hrad byl tenkrát pustej, to bylo strašidelný zámek. Už se tam vrací. Tam byli, jo.
stovku. Trochu se toho bojím, jo, ale tenkrát ještě si představte, tam byli hlídači nebo ty gorily, byli ještě po Husákovi. Jo, ta ochranka, jo, jako. Jo, my tam vařili mi kafe estébáci, jo. A přišli jsme tam do takového velikého sálu, kde nebylo živáčka, a tam byl na prvském koberci, jsem takhle rozložil ty návrhy a pan prezident si lehnul na břicho a vybíral, a pak řekl, vzal telefon a zavolal, pošlete mi sem z radní stráže nějaký vojáky. A přišli takový tři ucha, jo, vytřeštěný, a on jim povídá, hele, v tomhle budete chodit, tak si vyberte, který se vám líbí. No, a oni si vybrali tenhle to, co tam... Jo, opravdu. No, tak to je krásný. Takže... Čili tam bylo mini referendum, dá se říct. Ano, ano. Vybrali si. Prostě ty věty, ty doby, o kterých teď mluvíme, si už nikdy nemůžou vrátit, protože to bylo něco tak výjimečného a nikde na světě se to nemůže odehrát, nemůže. Co se odehrálo. A když jsem tam ležel nad těma návrhama, tak přišli důstojníci, dva od hradní stráže, který mu chtěli prezidentovi prostě podat nějakou zprávu. A teď byli hrozně nervózní, že s ním nemůžou mluvit, když já jsem tam. A on se s tím nemazal, řekl, právě jsem ho vzal do slibu mlčenlivosti, tak mluvte. A všechny takové ty věci, které dneska by šly šesti bezpečnostníma výborama, senátoři, noviny, tak to stačilo, že řekl pan prezident a hotovo. Bylo vyřízeno. To byly doby. No, ale tak ono na té výstavě obrazů, tam jsou taky ty vaše, nebo to je vaše specializace, motory a věci, které souvisejí s motorama, s autama, že jo? No, to byla věc, která mě životně zajímala. Zajímala. Oni vedou diskusi, jsem koukal, někdo říká, že jste hyperrealista, někdo říká, že vůbec to tak není, že jste romantický, já nevím co. To je správný, no, nikdy jsem nebyl pravej do knížky hyperrealista, protože určitým směru se liším. Ano. Liším, ale správně já jsem kdysi jako řekl, že můj jako cesta je novej romantismus. Za to nestydím. No to budu, byste se styděl. Mimo jiné, někde jsem koukal, vy jste někde zmínil, že kuriozní, kromě Oscara, ceremoniálu a tak dále, o tom s váma mluvil někdo, ale co pak se děje, když o ty lidi, vlastně o ty úspěšné hvězdy, mají zájem ty bohatý? To jste zažil taky, ne? Že si vás pozvali bohatý. No, to jsou... To si vás chtějí prohlídnout. To jsou zcela bizarní zkušenosti. No, a to má málo kdo. To se... Po těch Oscarech ty Američani jsou zatížený. Těm je jedno, že bude hrozit atomová válka, ale jak to dopadnou Oscaři, to je hlavně důležitý. A hlavně pro každého milionáře, je důležitý, aby měl hostem někoho z těch vyznamenaných. Jo. No a vzal si vás někdo tam? No prosím vás, já zažil věci, které když vyprávím, tak se mi přijdou, že jsem si je vymyslel. A co například? Byl jsem pozvaný k jedné dámě, já už si nepamatuju, kolik měla milionů, nebo neměla milionů, jak se jmenovala, neměla, ale byl jsem hostem v takovým tom obrovském, jak to znáte z amerických seriálů, ty obrovský baráky s tím sloupořadím řeckým, jako a to. A tam byly stovky lidí. A přišla mi přivítat ta madam, jo, a teď celou dobu jsem chodil a ona mi držela jako za ruku, aby lidi viděli, že se známe, jo. A vzala mi k tomu baráku, byla samo sebou obrovský park, jak stromovka. Jo. A prováděla mi tím parkem a tam byly rododendronové keře, takhle rozesatý. A ona mě vedla od jednoho ke druhému a for byl v tom, že se rozhrnuli větve a tam byla obrazovka a běžely tam titulky z Amadea, Kostýmy Teodor Pištěk. A zaslo to a musel jsem zase jít k dalšímu. Taková blbost příšerná. A jim se to hrozně líbilo. No to je úžasné.
Ještě mám jednu věc. Vy jste dělal i Dívku na koštěti kostýmy, že jo, a řadu orlíčkových filmů. A kdo tam vymyslel ty debilní uši tenkrát? Jako ten způsob toho. No, debilní uši si vymyslel Macourek. Ne, to vím, ne, tak Macourek vymyslel uši, ale ten způsob toho, jak jsme to měli, kdo to vymyslel, nevíte? To jsem musel být já. Jo. A pamatujete si, jak to bylo? Už ne. Původně bylo, že si je navlíknem, že budu mít takový elastický ten, že si... Oni původně chtěli přišít na uši, no. No, ono to tak to skoro dopadlo. Zamezil. Ne, nejdřív to bylo, že si je navlíknem, ale oni nám spadli, takže jsme vypadali jako kršpanělé. Tak se udělali tuší a nalepili se nám. No, ale už to je pryč. Denně jsme na vás vzpomínali. Hlavně, když nám to sundavali, to byl zážitek. Tady ten mastix, když to tím. A to nemluvím o té scéně, kde nám jako přilítnou. To se točila v obráceně, že jo? Že nám je odtrhli. Jasně, jo. Ale to je na každém filmu něco. Někomu je těsný soko, někdo má malý kalhoty a to máte furt s někým, musíte zápolit. S ušima jsme jediný asi, ne? Myslím, že jo. Prosím vás, až nemusím vstávat. Ale potřebujeme, abyste se posunul. Ano.